nákupu, že? Z nákupu. Vezmete mě sebou? Ale to víte, že ano. Přece se tam srovnáme, ne? Děkuji vám. Rohlíky, rohlíky jste koupila. Jo, aby měli něco do snídaně. Hezky. Tedy, že bude hezky. No, teď je to zapotřebí, já už mám zimu. Zima. Děkuji vám, děkuji. Naschledanou. Naschledanou. Je to byt 3+1 na sídlišti, ano, ulice na zámku. Kdo chce rohlíky, kdo chce koláčky. Já koláčky, ale tvarohový. Ježíš, dělej. Můžeš mi říct, proč se zamykáš v koupelně? Měli jenom povidlový. Určitě by se vám líbil. Co ty? Mně to jedno, třeba suchý chleba. Já vím, není veliký, ale vám by určitě stačil. Byli jsme ale domluvení, že... Tak naschledanou. 21. Budem tu po sobě šlapat až do smrti. Nechce ho. Je jí malej. A to jsou jenom dva. A nás tady žije pět. Pět, paní Pávková. A samý dospělí lidi. No to je dost. Kam ses tak navoněl? Do pitevny. Nás může zachránit jedině Vanísek. Tak první dva můžou jít snídat. Pozor, pozor, dneska čekáš. Na řadě jsme my s mámou. Včera jsi šel první. Já budu muset v tom našem tranzistorovém bytě vymyslet snad nějaký pravidla silničního provozu, jo? Třeba osoba, která vychází z ložnice, má vždycky přednost před osobou, která vychází z kuchyně. A právo přednosti v jízdě má vždycky ta osoba, která směřuje na WC. A to absolutně. A budou se vybírat pokuty, protože jinak bychom se taky mohli ty naši předsíni při ranní špičce pozabíjet. No, dobrý den, zemřičko, já se moc omlouvám, ale já potřeba přehovědat, já fakt zítra nemůžu. Pane Richter, ale budete jako na zavolanou. No, já dneska nechci, pane doktore. Nebojte se, dneska se nebude vrtat. Hlejte, nemáte doma nějakou čepici a obnošenou uniformu a ten... No ano, ale proč pro boha? Pan doktor bude doma řídit dopravu. Máte tak velký byt? No, ohromně. Já když v obejváku upažím, tak si můžu ráno pěkně už v kuchyni zapnout spora. Mami, fakt dneska ne. Co do mě pořád hudíš, ty jsi jako čtvrtodenní zimnice. Máme 7 hodin, vždyť se z toho zblázníme. Dobrý den. Ahoj. Ahoj. Nepůjdem radši k zubaři. Proč? Máma chce dát písemku. Klid, na to máme lidi, pojď. Králová, dobrý den. Prosím vás, v dnešních listech jsem se dočetla, že prodáváte družstevní 4+1 s halou. Můžeme se někdy přijít podívat? Mára, už hlídku je, pojď, nebo tě rychlá, pojď. Prosím, neslyším. Co, už je to prodaný? Vždyť to vyšlo dneska. 8 zájemců. Tak děkuju, naschledanou. Paní kolegyně. Paní kolegyně. Já vím, omlouvám se, ale měla jsem telefon kvůli bytu. No, pojďte sem! Sedněte si a klid. Na chodbě je zástupce ředitele.
Ale paní profesorko, my nechceme písemku, dítě teprve říje. Právě proto, Romane, potřebuju zjistit, co všechno umíte. Máte nejlepší možnost, jak mi to dokázat. Kdo chybí? Ondráček. Romane, rozdejte to. Nebude to nic náročného, takže se nemusíte ničeho bát. Píšu vám zadání. Zachraní mě, jsem úplně dutá. Neboj. Samozřejmě neopisujeme, protože by z toho byly zbytečné nepříjemnosti. A hlavně bychom se za to styděli, protože jsme už ve třetím ročníku. Pánové, takhle nevstřícnou medičku jsem ještě neviděl. A to mám samý jedničky. Můžeš mi to nějak vysvětlit? Jo. Je to aktivní vůlí ovládnutelný smrštění příčně pruhovaných svalů přímých. A je, pan student. Teď musím, ještě toho mám doma 3 kila. Času dost. Jak pro koho? Hele, oťas. Bý za ní ty. Já? Teď mě nezajímá. Ne, řekni, rozumím, že nám nejdou porody, nebo tak. Prosím tě, nech tohle. Oťas. Běž. Říkala. Že jí taky nejsou jasný. Co jako? Porody. No a nic víc? Ne. Kecáš. Dobře, já jsem tě chtěl šetřit. Máš si trhnout nohou. No, to ti teda pěkně děkuju. Dobrý den, sestřičko. To snad na Doktor Vásek, osobně. Sestří, zapište si do deníčku. Kolega si k nám přišel zpravit zuby. Chrup nějak, člověče, stárne. Neříkej, no, jo. Co tě trápí? Ale, no, kromě chrupu ještě hrozný problém. Neříkej. No jo. Scháním ordinaci. To je nějaký problém. No? Schánět ordinaci, to je problém. Já například scháním v nějaký pořádej větší byt a taky nefňuka. Jo, to by se to vykládá, když ti tahle ta kuče zůstala. Jaká kuča? No, máš kde dělat, no, já ne. Co pak ve městě nic není? A jo, je, jenom že nejmín 20 zubařů hledá, kde by složilo hlavu. Jo. No, proč si brát do baráku zubaře, když podnikatele platí víc? Tak ukáž, co tě trápí. Čeče, myslím, že na 40 mám nějaký sekundár. Myslíš? No. Tak proč si to neuděláš sám? Ale nevíš náhodou o ničem. Nemusí to být zrovna v centru. To je nějaký problém, ordinace. Hmm. Podívej se, sežen mi pořádnej kvartír. Hmm. A já ti seženu ordinaci. Vy jste zkrátka všichni strašně rozmazlen. Ha! Člověče, víš, že ty máš na ty 40 opravdu sekundár. Je to aktivní, vůlí ovládnutelné a řízené smrštění příčně pruhovaných přímých svalů břišních. Uplatňuje se jen ve druhé a krátce ve třetí době porodní a účinek této síly je značný. Mám takový dojem, že porody nejsou vaším koníčkem, ovšem pozor, dámy a pánové, odříkaného největší krajíc. To je pro dnešek všechno. Děkuju. Pane bože, když už mě nechce, tak ať jsem aspoň její gynekolog. Jo, to mi připomíná, domluvil jsem ti rande s bezvadnou kostrou. A nebude drahá. Dík.
si myslela, že jde pro mě zubatá, dej to. Víš, kolik mě stála? Já s ním taky nechci bydlet. Dneska to je kostra, zítra přinese použitou raket. Simono, nech toho. Jestli tu zůstane bydlet, tak já chci samostatný pokoj. Tohle to tady bude bydlet jedině přes mojí vrchol. No to se dalo čekat, že jednou přitáhneš ženskou, ale už jsem viděl hezčí. Kde jsi vyhrabal? Táta jedný mý známý je hrobník, tohle dostává jako deputát. Nechte si ty legrácky a dejte to pryč. Babičko, on ale potřebuje. Tak ať si to dá na balkon. Nikdy, tam by promrznul na kost. Vyměním 3+1 za větší, nebo 4+1, to je tady. Je, tato skvělá. Takovou postavu bych taky chtěla. Ty zase líp počítáš, to ti vydrží díl. Vík, už jsem klidná. Ukáž. Co děláš? Tu mám teda lepší nohy. Tak možná jednu. Dík teda. Já teda nevím, ale... Mně se zdá hubená, ne? Je, dobrý den, pane řediteli. Dobrý den. Já jsem byl vždycky na takový obtloustlý. Obtloustlé. Je hezká, ne? No, hezká, hezká. A naší třetí a jsou holky daleko hezčí. No, to se piš ty, manekýne. Mami, já vím, že jsme se dlouho neviděli, ale my pořád lítáme kvůli té výměně. No... Právě, že se nám nedaří. Zrovna včera nám padla jedna, no. Přišla taková tříčlenná rodina tlusťochů. My jsme byli všichni doma. Dovedeš si představit naší mrňavou předsíň a 8 lidí a kostlivec k tomu, no. Ne, jinak je všecko v pořádku. Hele, budeme radši končit, ať tě to moc nestojí, jo. No. Tak, my se nějak zastavíme, nebo si napíšeme. Pozdravuj všechny, ahoj. Klamárovi. Co je? Nás už může zachránit jedině vanísek. Co máš pořád s tím vanískem? Jestli ty se z toho bytu nezblázníš, tak já se zblázním z tebe. Vypláchněte si. Víc vás dneska už trápit nebudu. To jste možná... Tak dneska sestřička si vás objedná. Ano, děkuji. Děkuji, že střídíte. Dobrý den. Víte, že dobrý den, pane ředitele. Snad vás netrápí zuby. Co zuby, spíš hlava, voda z něčeho jiného. Nemohli byste zavolat paní doktorku Hurdovou? Já jistě. Co pak, to se stalo, máme se začít bát? Radši na ní počkáme. Neposadíte se? Kafe? Ne, děkuji. Dobrý den. Dobrý den. Tak můžeme rovnou k věci. V tomhle baráku zůstat nemůžete. Počkejte, jak nemůžeme? Proč? Protože tyhle prostory nepatří ani nemocnici, ani městu. O barák se přihlásil bývalý majitel a já nevidím důvod, proč by ho nedostal zpátky. No ale... Tady není žádný ale, paní doktorko, na to jsou zákony, je mi to líto. Máme smlouvu, třeba nás tu nechá. Asi vám budu připadat jako pes, ale nenechá. Počkejte, ale... My jsme zdravotnické zařízení, chápu? On taky nebude česat ofiny, pane doktore. Chce tady zřídit velkou prodejnu se zdravotnickými potřebami. Sám víte, že tady už léta schází. To není možný. Si děláš legraci. To by byla blbá legrace. Prostě barák se vrací a my s Hurdovou balíme fidlátka, to je všechno. Napravujou se křivdy. Restituce jsou v plném proudu. Nový křivdy možná taky. To říkáš jen tak, co s tím uděláš? No, co s tím udělám? No to co ostatní? Budu obtelefonávat podniky a bytový družstva. Budu dávat inzeráty a schánět nebytový prostory.
Máš přece nějaký smlouvy, to je to tak jednoduchý napsat a zrušit. No, smlouvy, jo, ty mám. Všem bohužel s těma, komu ten barák nepatří. No, to je výborný. Nám tady padá jedna výměna za druhou, mačkáme se tady jako sardinky. Lezeme si na nervy. Lezeme si na nervy a ty, aby se to nepletlo, ještě ke všemu přijdeš o ordinaci. No, tyhle ty písemky jsou ze všeho nejstrašnější. Posaďte se. Kdo chybí? Vondráček. Vondráček. Navštěvuje ještě vůbec náš ústav? Sokrates byl odsouzen k smrti a musel vypít číši bolehlavu. Z toho plyne, že ve starém Řecku nic nevydrželi. Dnešní učitel ji totiž musí pít denně. Kluci jako tradičně v normálu, dvojky, trojky, jenom jedna čtyřka. Správně, Žího, ta je vaše. Můžete to rozdat? Ale dívky, čtyři, tři, čtyři minus, pět, pět, ale pozor, výjimku dnes netvoří jenom Holasová, ale také Rajzová. Hele, teď se ukáže, jestli mě miluje. Miluje za dvě. Ale vy jste mi napsala pětku. Správně, protože jste to celé a bez chyby opsala od Holasové. Ale já jsem nic neopsala. Podívejte se, já neučím první rok, tak to na mě neskoušejte. Zázraky se sice dějí, ale ne v téhle třídě. V téhle třídě je spíš zázrak vydržet. Tak se snaž, aby si nemusela opakovat. Podívejte se, vaší povinností je se učit a mojí povinností je vám za to dávat jedničky. No ale pokud se neučíte, tak vám musím dávat pětky. Ale já jsem se učila a pětky mám pořád. Dobře. Pojďte k tabuli a vypočítáte nám příklady z písemky znova před celou třídou. Proč už jsem jednou vypočítala? Nediskutujte se mnou a pojďte k tabuli. A vstaňte, když s váma mluvím. Pojď k tabuli! Učím 17 let a drzost poznám. Já myslím, že nejsem nějak zvlášť náročná, ale na slušnosti trvám. Do školy mi tyhle ty morsy netajíte, nebo skončíte u ředitele, na to šup! A ta pětka vám zůstává. Nemůžete mi dát pětku, když jsem vypočítala všechny příklady správně. Co můžu a co nemůžu, na to se nebudu ptát vás, Rajzová. Ta pětka je vážně nespravedlivá. Co to má znamenat? Sedněte si! Okamžitě se posaďte! Dobrý den. Dobrý den. Vstaňte! Posaďte se, prosím. Právě pobíráme písemnou práci. No prosím, pokračujte, pokračujte. Kde je Vondráček? Budeme pokračovat. Rajzová, pojďte k tabuli a budete počítat znovu příklady z písemné práce, kterou jste opsala... Neopsala! Kterou jste opsala od spolužákyně Holasové. Je to tak? Já nevím, paní profesorko. Já jsem psala a nekoukala se na ní. No dobře, tak diktujte jí zadání. Pište. Určete, zda vektor dvojité V se rovná 2 minus 1. Thank you.
Vidí tam někdo nějakou chybu? No, třeba Věřího. Žádná chyba tam není. Je to přesně tak, jak vám Rajzová tvrdila. Dobře, můžete se posadit. A tu pětku mi opravíte? Píšu vám jedničku. Klid, hodina ještě neskončila. Si to nezačala. Já to beru. Ale taky je mi úplně jasný, že vůbec nevíš, co si na tu tabuli psala. Normálně ses to doma navrčila. Co pak? Byt? Žlučník? Mára. Nachytám jako nějakou začínající učitelku. Dala bych si pár facek. Nemáš cigaretu? Co šílíš, nekouříme? Toho fracka zmalovanýho, toho bych přetrhla. Mára se maluje? To myslím taky, ale teď myslím Rajzovou. Kdyby si viděla, jak ona si vyzývavě stoupne. Neopsala. Pětku mi dát nemůžete. Rozmazlená, sebevědomá, no prostě hrůza. Já jsem nikdy nic podobného neviděla. To je docela hezká holka. Právě, to je na tom to nejhorší. Já mám někdy pocit, že jsem z těch krásek úplně uštvaná. Tak co se stalo? Je toho na mě moc. Vždycky jsem si myslela, že všechno vydržím, ale ono to nejde. Doma po sobě šlapeme, tady po mně šlape Mára. A víc si myslím, že neučím normální holky, ale stádo manekýnek. Možná, že za ty peníze si stoupnu někam na náměstí a budu tam prodávat gumu do tepláků nebo trpaslíky. Slyšíš mě? Halo? Co se ti stalo? A jsem ještě normální nebo už blbnu? Jak já to mám vědět, když nevím, o co jde? Navíc ty anonymy. Na anonymy se vykašli. Tak co je? Ale... Nabiflovala se písemku, za kterou jsem jí dala pětku a pak ji před Márou vypočítala. A já na ní vykřikovala, že ji obsala. Páni, to neznáš Rajzovou. Vždyť ta je schopná naučit se naspamět malostranský povídky. A za jedno odpoledne. Říkám ti, že jsem zmatkovala víc než nějaká praktikantka. Hele, na. Dej se dokupy. Vypadáš příšerně. Myslíš? Že to Mára donese řediteli. No. Víš, jaké je? No, takovej snad přece jenom není. Takže donese. Kolik pak asi může stát takový místo na náměstí? Trhovkyně. V každém případě, když nejde o život, tak nejde o nic, abych nebyla zprostá. Pamatuj si to. A jestli, tak hlavně se před ředitelem nerozbůl. A vrátí, stály 500. Odcházíte? Doktoři, nedám jim spát, už zase mě zvou na nějakou preventivní prohlídku. To je zvláštní, že na vás si nevzpomenu. Jo, zástupcům se neduhy vyhýbají. Děkuji vám. Potřeboval jste něco? Ne, ani ne. Jenom mě trochu znepokojuje prospěch některých tříd. No to mě pořád. Vypracujte mě o tom nějaký podrobnější přehled a zastavte se u mě. Já prostě myslím, že někteří kolegové nebo kolegyně mají problémy. A koho máte na mysli? Těžko říct. Asi to souvisí s tím prospěchem. Kdo? Ne, vážně ne. Kdo a co? Já nevím, zatím chodím na hospitace a poslouchám stížnosti rodičů. K vám si chodí rodiče stěžovat? Nepřikládal jsem tomu velkou váhu, ale bohužel.
Tak si to ještě jednou promyslete a zítra za mnou přijďte. Renátko, kdyby něco, tak jsem šel k tomu svému mastičkáři. V pořádku, mám to v kalendáři. Jste stejná kovo? Možná, že ještě horší. Jste svědek, že jsem k tomu Felčerovi šel naprosto zdráv. To je jedna místnost, ale můžete se podívat ještě vedle. Děkuju. Čtyři? No, ne. To snad není možný. A kamarád ví, že je. A kněži vypadá to, že si myslím, nakonec všechno vejde. Jak s ním vyčmuchám? No ani nevím. Člověče, mám takový hrozný problém. No, scháním ordinaci. Ne. No jo, tak nemůžu o nic zavadit, nevíš náhodou o něčem? Tomu ty říkáš problém. Jí přece nejdeš raz. Nesmíš být tak rozmyslený. Dívat se na mě nebude. Nemůžu se učit. Chceš tady korzovat a přestavovat nábytek? Pořád se na mě dívá. Ale ty tě zády. No a co, tak se na mě dívá zády. Simono, neblbni, já se potřebuju učit. Ty seš vysokoškolák, ty se nemáš co učit, ty máš flámovat. Pane bože, takhle je to pořád. Já myslel, že až budeš ve třeťáku, že budeš dospělá. Tak se jdi učit jinam, no. No a kam se mám jít učit? Tam ty chytrej zvodňan, na záchod, do koupelny. Hele, ty mi nevadíš, ale jenom když mlčíš. Poslouchej, já nejsem rozmazlená. Jsi rozmazlená. No nejsem, ale já za to nemůžu, že potřebuju klid. A ten jsem nikdy neměla a nikdy mít nebudu navíc, když tady máš svýho kámoše. Promiň, ale v rodinej hrobce se učit nemůžu. Pane bože. Co tu na sebe zase štěkáte? Je to slyšet až v přízemí, co se děje? Ale nic, normálka. Simono, když říkáš, že nic, tak nic. Nejsem snad hluchá. Za to já dneska o matice málem ohluchla. Díky za pochopení. Vždyť je to pravda, bylo to strašný. Simono. Nechý. Takhle to dál nejde, Simonko, vezmi si můj pokoj. Bobby, fakt, tutáč! A kde budete vy? Já nic nepotřebuju, já jsem stará bába. Renátko, prosím vás, zavolejte mě profesorku Královou. Měla by mít volnou hodinu. Ať hned přijde, jo? Děkuju. Paní profesorko, tady Renata. Chce vás pan ředitel. Ano, hned. Hned. Paní profesorko, z přehledu známek za poslední dva měsíce jsem zjistil, že téměř všechny studentky matematiky povážlivě zhlouply. Co mě k tomu můžete říct? Podle mě se ještě nezačali učit. Pořád si myslí, že jsou prázdniny. Dá se to říct i jinak. Chodíte pozdě do hodin. Myslíte si, že nedochvilnost je pro studentky ta správná motivace? Pokud vím, tak se to stalo dvakrát a šlo jenom o minuty. A navíc, mnohé z nich si myslí, že být hezká je výhodnější, než něco umět. Jste si jistá, že nemáte žádné problémy? Jsem. Všecko je v pořádku. Jenomže já mám jiné zprávy. Stěžují si rodiče. A to je v říjnu, řekněme, trošku brzy, ne? Co s tím budete dělat? Musí přidat. Jsou na výběrové škole. Já opravdu žádné jiné problémy nevidím. Jenomže já vás musím požádat, abyste co nejdříve odstranila problémy, které vidím já. Hele, nemá ta tvoje máma, nemá náhodou někoho? Proč? Že má takový divný nálad? To má u nás doma každej.
Nechci tě do toho mluvit, ale ta je nešťastně zamilovaná. Neblázni, kde by na to vzala čas? Na nešťastnou lásku žádný čas nepotřebuješ. Je totiž hrozně divný, že jsi zasedla jenom na holky. Cože? Je to realitní kancelář? A promiňte, tak to je omyl. To jsem... Promiňte. No dále. Ahoj. Ahoj. McDonald's, to jsou k nám hosti. Aby jsme postavili na kafe, tam jsem neviděl snad půl roku. No ale to vůbec není moje vina, ahoj. Promiň, no, tak to víš, tam spoustu práce. Starosti, teď zrovna scháním například ordinaci. Dáš si trošku vína, snad tam ještě něco zbylo. Červený. Fajn. Ty jsi vyrostla za tu dobu, co jsem tě neviděl. Ale prosím. Tak povídej, povídej. Co pro tebe můžu udělat? Víš, že vůbec nic. To dělá ze všeho nejradši. Díky. Ale můžu nabídnout i víc? Prosím tě, vážně? Například domácí práce. Třeba věšení rolet, žaluzí, přitloukání hřebíků, vrtání moždinek. Ještě pár těžších domácích prací. Tak na ty domácí práce. To jsem tomu dala, máš tady někde vodu? Tady, mi vadu. No, teda to je. To bych chtěla sůl, já nemám. Máš sůl? Ne, tady ne. Ahoj. Ahoj. Pardon. Počkej. Pojď sem. Jsi polila Halenku červeným vínem, no. Tak. Vínem u zubaře, jo. Jo, ty máš dneska narozeniny, tak hodně úspěchů. Učíš se? Učím se. Čeština? Čeština. Simono, neblázni, to byla známá. Co jsi chtěla? Učím se. Máma mi dělá starosti. Znemožnila se před celou třídou. A co to znamená znemožnila? Řekla Vorajzovi, že opsala písemku a ona ji pak vypočítala na tabuli úplně bez chyby. No, dobře, je to sice nepříjemný, ale žít se s tím dá. Jenomže on u toho byl Mára a prasknul jí řediteli. Je pořád taková nervózní. No ono to fakt vypadá, že si zasedla speciálně na holky. Máma, jo. Prosím tě, máma byla vždycky spravedlivá. Má zkrátka starosti, no. Ve škole, doma. Hlavně s tebou, protože se neučíš. Jo, se mnou, se zbytkem světa, ale ty se do toho nepočítáš. No samozřejmě, že ne. A proč bych se do toho měl počítat? Protože mi na ní 6 a mám oči a uši. No jsou dny, kdy spolu skoro nepromluvíte a když tak se začnete hádat. My se nehádáme. Dobře víš, že tady se všechno točí kolem bytu. Byt. Mě taky vadí, ale pořád si myslím, že když se mají lidi rádi, tak že jim můžou být nějaký ty čtvereční metry ukradený, no. Tím chceš říct jako co? Nic. Rozhodně jsem si až
Do dnešního dne myslela, že se v ordinaci sundavají jenom kabáty. Hele, tak velká ještě nejseš, abych ti nemohl jednu... Ty mě chceš vážně naštvat. Já se učím češtinu. Co když má máma taky někoho? Jaký pak taky? Jaký pak taky? Uvědom si, s kým mluvíš a o kom mluvíš. Vlastní máma je taky jenom normální ženská. Hele, víš co? Uč se radši češtinu. Pane doktore, pojďte se mnou, stalo se strašlivý štěstí. Neříkejte, kde? Neptejte se a pojďte. Počkejte, ne. Máme za chvilinku ordinovat. Ale ne, to počká, to musí počkat. Než manžel zemřel, tak jsme to chystali pro syna. Ale hned, jak skončil fakultu, tak se nám oženil do Ostravy a praxi má tam. On je taky zubař, prosím. To jsou neuvěřitelně krásné prostory, paní Moudrá. Já jsem to ještě nikomu nenabízela, ale občas se tady vydáváme s paní Noháčovou v sauně a když jsem slyšela, jak uporně něco schání, tak co já bych s tím dělala? Teď aspoň vidím, jak vypadá strašlivé štěstí. Jděte někdo otevřít, mě by se to tady zcuckovalo. Je, dobrý den. Je tady pan Vanísek. Dobrý den. My jsme s manželkou samozřejmě o té věci hovořili a domluvili jsme se, takže jsem vám přišel oznámit. Nemučte nás. Rodino, dejte, kdo? Já už to překvapení nevydržím. Vy už to víte. Ty už to taky víš. Co? Byl tady Vanísek, máme byt. Ne. No, jo. A já mám ordinaci. Co? Jo. A co čekáme? Nalejváme. Dělej. Tak pozor. Moment. Nám to ještě nedošlo. Co? Přece obojí mít nemůžeme, kde bychom na to vzali peníze. Buď budeme mít ordinaci, anebo byt. Tak co doma, ještě se slaví? Tak ono by se oslavovalo, ale... Taková ordinace, to je přece dneska hotový terno. No, když ono nás včera potkalo nějak moc štěstí najednou. Tím líp, ne? No. Co pak, oni z toho neměli radost? Ale jo, radost by byla. No tak co? Když my jsme k té ordinaci sehnali ještě fantastický kvartír. A to je právě ta smůla. Ne, neštěstí. Pane doktore, co to pořád dneska vykládáte o nějakým neštěstí?
Opište si to správně, protože podobný příklad v učebnici nenajdete. Pokud by někteří z vás vůbec učebnici hledali, nebo dokonce snad našli. Nerada bych pak při zkoušení slyšela nějaké zbytečné výmluvy. Tak. Příští hodinu budou mít kluci volno a dívky budou psát profilovou písemnou práci. Pokud by se to některé z vás nelíbilo, může si stěžovat u ředitele. Ale chci vás upozornit, že ten k tomu dal souhlas, takže se raději pořádně připravte. Naschledanou. No to je strašná ženská, ona nás chce zničit, fakt. Doufám, že jsi pořád na naší straně. O co jde? Že je to na tobě, ty příklady musíš sehnat, určitě má doma někde zašitý. Ty, Rajzová, kdybych chtěla dostat tvoji matku do blázince, pomohla bys mi? Třeba o půlnoci. Simonko, vstávat! Škola volá. Proč mě budíš? První hodina odpadla. Tak to mi odpust, no, ale vstávat musíš tak jako tak. Dělej. A já ti stejně nevěřím, že jsi dělala u Hesperka hospodyni. Ty jsi tam dělala poklasnýho nebo drába. Snídaní máš v kuchyni, já jdu na nákup. Pěkně nahnutý. Váš muž udržuje milostný poměr s paní Magdou. Chtěl bych vás upozornit na vážnou skutečnost a to, že váš manžel udržuje známost a milostný poměr s jistou paní. Měla jsi pravdu, je v tom mužský. Nekeci, a kdo? Můj vlastní táta. Tak to teda nechápu, proč je na nás jak na cizí. Asi ho má pořád ráda. Hele, já jsem asi blbá, ale nerozumím ani tvojí mámě, ani tobě. Ani si nesedejte, v každé lavici bude sedět jedna, prosím, račte. Upozorňuji, že okamžitě po zvonění sbírám, to myslím vážně. Hele, brácho, pojď se chvíli nehádat. Já bych ti potřebovala něco říct. No, já jsem pro. Ale ty to stejně nevydržíš. Já jsem zjistila, že táta má ženskou. Ženskou? Tomu se mi nechce moc věřit. To ne. Náhodou jsem objevila pár anonymů, co chodí mámě. No, teď to říkám. Anonymy píšou jenom šmejdi. Tím se netrapte, kec. Jenomže jí je asi tak 35 a vypadá dost dobře. Ty jsi viděla? Myslím si, že jo. A kde? Přímo v jeho ordinaci. Počkej, ty už jdeš? Kdy jsi teď přišla? Nebudu se bavit s někým, kdo mě vůbec neposlouchá. Hele, ségra, pojď se chvíli nehádat. Já jsem pro, ale ty to stejně nevydržíš. Já jsem tě náhodou poslouchal. Jo, tak co jsem říkala?
Hele, já nevím, co víš, ale určitě vím, že se mejlíš. Nemejlím. Prosím tě, k zubaři chodí takových ženských... Ale jenom jedna po pracovní době. A ukazuje mu podprsenku. Máma není nervózní ze školy a z bytu, ale... A ty se ho ještě zastávej. No co mlčíš? Protože na to nemáš co říct. A nenapadlo tě, že je to všecko trošku jinak? Oni si věří, Simono, v tom je ten for. A to je velký for. Já jsem to viděla těma očima a ty mi chceš namluvit. Ale prosím tě, uznej, že občas jsou nervózní v každý rodině. No tak jsou teda občas nervózní i naši. Ale nepamatuju se, že by spolu nedokázali věci řešit v klidu. Víš, co to je? Právě řeší nějakou věc úplně v klidu. Já už nechci žádné vysvětlování, já už nechci na nic čekat, já už chci konečně bydlet. Vanísku, vypustím jenom přes moji mrtvolu. Jestli můžu, tak já se chci taky stěhovat. Ale najednou jsou ti čtvereční metry důležitý, jo? Jo, protože jinak u nás nebude klid. Jenže bez ordinace se můžeme jít všichni klouzat. Nemusíme mít na tu nejdražší. Každá je drahá. Musíš udělat podlahy, elektroinstalaci, rozvody. Jenom křeslo stojí 1 000 000 korun. Sakra, paní Moudrá přece nechce žádnej hrozný nájem. Musíš, Přemko, co kdybys šel dělat do nemocnice? Proč bych to dělal? Zbavil by se z dluhu. A Vanísek by zůstal. Měl jsem vždycky svoji ordinaci, taky zase budu mít. Vytáčíš se. Za pár let bys mohl dělat v nemocnici primáře, docenta a co já vím, co ještě. No to mě vůbec neláká. A kromě toho jsem z nemocnice žádnou nabídku nedostal. Já si taky nezakládám soukromé gymnázium. A mohla bych. No proč by to dělala? Povídám, proč by to dělala? Ta bude ředitelkou už příští rok. To je jinak. Já dělám jenom to, co je nejdůležitější a nejrozumnější, ale to ty neděláš. Prosím vás, vysvětlete mu to. Já už na to nemám sílu. Se těžko vysvětluje. Asi vám nezbyde nic jiného, než hlasovat. Na to ředitelkou bude. Na to já mám čuch. Ale budoucnost má jedině ordinace. Nejdůležitější je byt. Nesnáším cizí kostru za svýma zádama. Jenže když mu vezmeš ordinaci, tak může jí tak maximálně malovat kvartíry. Vypadá to, že se nedohodnem. Nedá se nic dělat. Tak budeme hlasovat. Ordinace nebo malý spokojů.